Tak jo, tak já vás vítám u replay se 50 Mkou. Byla to četa, tuším, ano, zase s Milošem a s Vladem. Říkám, Karel je bez Artiny. No, jak se mi kluci ptali, kam pojedeme, já kam pojedeme levou, trošku tam porektíme ty ostatní. A bude aspoň srandy kopec, nebo spíš na kopci bude sranda. Nebo tak nějak. Kámo, je škoda, že neměli žádný metka. V podstatě měli jenom ty čuníky. A že my teoreticky vyhrajeme kopec a to. Vlado říká, pěva. Kámo, jak se to tam uží. A určitě něco bude, se chci tady zastřelit, že prasátka trošku tady rozjít, to je už na pohodu. Bude klídek, pohoda, tabáček. No, pak jako 50 Mkl pro mě dobrý stroj, v podstatě já s ním hraju jenom ale občas, protože o desítky vůbec nějak často nehraju, spíš jenom vloždí, násobky do posádek a tak podobně, ale říkal jsem si, že teďkon bych si tu E50 jako to, hrál jsem s ní asi 5 bitev. Co se mi hlavně na tom tanku líbí je rychlost a to dělo, prostě ta přesnost, to na pohodu. Tohle nevím, co bylo za shit, ale to je jedno, to bylo asi v replay. Že vidíte, že prostě jako automatika za jízdy s E50 koupe na pohodu, jo. To vůbec. Proti tomu nic nemám. Jo. 32 jde. Šup, podvěž. Že vidíte, že se to takhle dá krásně hrát, jo. Jediný, co je problém, je prostě reload. Je to 8 sekund. Já tam žrádlo nevozím. Jenom na 9 vozím žrádlo, na té 10 se to nevozím. Ani nevím proč. No, takže vidíte, krásně to prostě pumpuje do té věže ze zhora, prostě trefíte všechno, co chcete, ten kruh je ultimátně daleko lepší, jako nějaký posraný rusáka. Je to tady do prdele, ale budíš. Tady sítka dostala jako pěkně porechtěno. Asi tady v klidu vyjíždím, zajíždím. Tak teď jdím kdy hitem, už začínám být nasraný. Do mrtvoly. Miloš byl rychlejší, nevadí. Mám asi APCR, když vidím, co tady proti mě stojí, tak říkám, a běme hity. Když tady takhle vyjedu, no jenom, kvý koň, prostě na pána si tam prostě stojí. Tak pojď na van, tady by stačilo asi APCR. Ale říkám jako, úplně na pohodu. Si ho tady prostě rozjítu, to je farma zadarmo, to je proč ne. Frajer dostává, já ho spotuju, proč ne. Další prostě 4 kila. Jak pan zrdingnul hitem karavana, teda ne, to byl Conqueror, ne karavan. A teď já ho dingnu dovaný hitem. No, to se dá dělat. Když moc hitujete, tak to takhle dopadá, no. Někdy člověk hituje úplně zbytečně, ale už tak bývá. Máš. Já si vidíte, že prostě ty hity na té PSAMce prostě takhle najdete, oni vám ukazují jenom kousek tanků, oni vás nevidějí. Je to i v klidu krajíte, pak dingáte z 330 pene něco, co má 270. Ká, to je 30, mis hajzle. Tak, zajištěný kiliček. No a tak Vlado nám tak decentně naznačil na tým spíku velit, nebo spíš velice hlasitě, kurva, bál se v píči. A říkám, OK, se vracíme. Miloš říká, Miloš jedem, on, já si tady ještě pofarmím ty jakpanzry, a říkám, tak OK, no, tak si tady farmy jakpanzry a pak nám to kepou. No, tak já už jedu. Takže tak, no a sranda hlavně, když je sranda v četě, tak musí to fungovat. No, takže co to, jak se ani v této bitvě jsem překvapil, na ně nekoukal, kolik jsem nastřel, už teď mám prostě 3,5 tisíce, což je poměrně slušný. Je to už asi o 4 kila větší, než mám normálně průměr na tom tanku, což se nestává, protože často vždycky kam najolu a chcípnu. A co vidím? Říkám, tak Vlado je plný, ten se tam může přestřelat s tou pětkou klidně na HPčka, to je úplně na pohodu. Říkám tak, hele, hoši, já jdu nahoru a vyženu to HVčko. Úplně na pohodu. Tak jo, říkám, tak jako HVčko by mě v podstatě nemělo, no povinno mě probět, ta věž je papírová, ale to je úplně jedno. Říkám, tak pojeď. Jako vidíte, že do kopce to jede 30, to je prostě parádní. No. Ta devítka je prostě pomalá, že to nemá ten 12-stovkový motor. Říkám, tak kde pak je to HVčko? Tady, dobrý den. Tak tu máš. Si couvnu, byť bych ani nemusel. A on couve. A říkám, ale.
On jsou ve skopce. On stojí pod kocem a já jedu. O, Robin Speed, to za kolik mu dám? Zase si 56 a jemu se za 500. Tak teď tady doklepneme J7. Viděl bok, jako to bezkonkurenčně prostě probije, jo. Asi vyžeru. Hvěčko mě tady spokojeně dinga. Vlado, hle, můžete mi pomoct tu J3? No, není problém. Tam vyšlu jednu na pohodu. Tak mu říkám, ale už tam nevidíme. Říkám, ale víte co, hoší? Já si jdu pro to EHVčko, jo. Pohoda, klíde. Jdu si pro EHVčko. Ani nevím, že mám 6000 damage v tyhle chvíli. Jako krása. CDCčko. Zastavu E50M má zpoždění. Říkám to EHVčko, prostě když si najdu teď takhle ze zhora, to by ho možná zramovat. Kam ale hele, 69. Nic, a jedu, protože Vlado je mi v závěsu a prostě hevečka má, tak hele. Čus. Co k tomu dodat, no? Je to fakt sranda stroj. 69. To bylo peka do prdele. Vlado se rozbil, protože říkal, ty vole, ta fyzika to je taková sračka. Bohužel. Fyzika opravdu Vlada trošku trolí. Ale to se nedá nic dělat. Říkám tak jo, tak já si dojdu pro to CDCčko a dám si válečníka. Proč ne, jako 5 kg, 7000 to damage. Kam bude někde tady na středu. Tak toho vyžeru úplně na pohodu. Takže samozřejmě CDCčko nepočkal, což mě strašně mrzelo. A teď nás papá Ferdianda. No, máme tady nějaký invadery. Tak jo, tak si dáme okruh C50M. Budeme honit CDCčko. Velice záživná činnost, když ještě kešon to CDCčko je 8 km/h rychlejší jak my. Což je paráda. Je velice smutný, že Miloš vychytá to, že říkal, laka pojedu, kde by jelo zpátky. Říkám, ne, pojede, proč by jelo zpátky. Tak na pána se nabiju hečko, ne na CDCčko. Samozřejmě Miloš je opravdu malý spoiler. Protože frajer se stáhnu, protože nevím prostě co. Nechtěl si zakepovat prostě, chudák. No tak teď už jsem věděl, že jako, hele, 500 HPček. Říkám, když tak Miloš ho nační, a já si ho dožeru. Přesně za kámen proto. 264 plus. A jsem si posral lečníka, ale myslím si, že bitva byla celku dobrá. Tak, máme tu výsledky. Mko, to jsem rád, byť už jsem měl. High caliber, za 7000 damage, kdyby nebyl, by docela čuměl. V podstatě tady no, nic víc, byla škoda valičníče, by seděl hezky. Tak, kdo tam vůbec je v tom topu, tak s desítkou 1200 základní expy. To je hodně slušný, 7372 damage, 5 kg, hned v závěsu je Miloš, pak je v závěsu Vlado, pak už je hovno. Jejich CDCčko si trošku nasnipovalo, ty jejich jak panzři to totálně dojebali, ty to tam mohli otočit, kdyby na nás jeli, ale víte, 50M zítama. No a ve výsledku krásně vidíte, jsem tam solil ty jíte někam do země. Prostě 62 tisíc za munici, ale prostě 50MK je stroj pro zábavu, ne na vydělávání. Takže to. Tak jo, díky, že jste tohleto schytili a uvidíme se možná u dalšího replay. Čus.